Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové, studenti doktorského studijního programu. Vítám vás s touto formou na přednášce, která byla plánována na 19. října a která by měla být umístěna na informačním systému fakulty na téma předmět metodologie a struktura právní vědy. Je to téma, které samozřejmě patří mezi důležitá témata v rámci doktorského studia, protože by jsme se měli zabývat vymezením základních parametrů jednak toho, co studujete nebo kde budete zpracovávat své doktorandské projekty a zabývat se vědeckou činností v oblasti právní vědy a jednak budete vyvíjet i další aktivity, včetně diskusí právě o metodologických otázkách právní vědy obecně, vašeho oboru, popřípadě vašeho tematického zaměření, doktorské disertace a souvisejících vědeckých aktivit. Už z názvu přednášky vyplývá, že se budeme zabývat třemi okruhy otázek. První z nich je vymezení předmětu právní vědy, druhý potom otázku metody, přesněji řečeno metodologie právní vědy a konečně za třetí strukturou právní vědy. Samozřejmě každá věda se vyznačuje určitým předmětem tím, co zkoumá. Tady asi je důležité rozlišovat mezi objektem poznání a předmětem poznání. Objektem samozřejmě je právo, a to právo jako multidimenzionální fenomén. To znamená v různých dimenzích, v různých rovinách, v různých vztazích, které má jako poměrně složitý společenský systém. A právě vymezení toho, co je právo, je důležitým východiskem pro vymezení předmětu právní vědy. To znamená vymezení nebo definování předmětu na objektu, vymezení toho, jak chápeme právo a co konkrétně právní věda zkoumá. Vymezení předmětu předurčuje potom i výběr metod, respektive existuje zde souvztažnost mezi metodou a předmětem poznání v tom smyslu, že sama úvaha o příslušném metodologickém přístupu už determinuje chápání, definování, vymezení předmětu poznání a vzájemně tedy ovlivňuje potom zpětně zase, jaké konkrétní metody a postupy budou voleny nebo preferovány. V současnosti se vychází z toho, že právní věda má určitá specifika jako společenský systém, ale zároveň souvisí s řadou dalších společenských fenomenů. Právo zkoumá nejenom právní věda, ale jiné obory. V první řadě je to státověda, dále potom etika, dále potom politologie, ale najdeme samozřejmě soustažnosti k dalším oborům, sociologii, ekonomii, ekonomické vědě a podobně. To, co odlišuje právní vědu, je pohled, který je zvolen na právo.
je to pohled, který vidí právo jako centrální objekt, od kterého pak odvozuje další jevy, se kterými právo v normativním smyslu souvisí a které naopak mohou být v centru pozornosti jiných oborů. Právo jako specifický normativní systém, právo jako sociální jev, právo jako mocenský prostředek prosazování určitých zájmů a zároveň prostředek omezování moci, právo jako informační systém, právo jako psychický jev, právo jako systém prosazující a ochraňující určité hodnoty a determinovaný těmito hodnotami. To znamená, že tyto různé a další roviny nám tvoří jakési mosty k jiným vědním oborům. Tyto jiné vědní obory ale vidí v centru svého zájmu jiné jevy, respektive právo v normativním smyslu chápou jenom jako součást svého předmětu poznání. Ať už je to státověda, nebo politologie, nebo etika, sociologie a tak dále, jak jsem uvedl. Tedy ten pohled je vlastně opačný. Specifikem předmětu právní vědy je samozřejmě také detailnost pohledu na právo. Různé aspekty, které jsou zkoumány, nemají vést k povrchnímu a rozptýlenému pohledu, ale naopak důležitá je vzájemná interakce různých přístupů a komplementarita těchto přístupů, která ve svém celku má vést k poznání tohoto složitého společenského jevu. Je na cíli jednotlivce, ale i několika lidí, aby zkoumali právo jako složitý mnohaúrovňový společenský fenomén. Teprve v celku poznání právních vědců, ale i představitelů právní praxe nebo šířejí státoprávní a politické praxe a představitelů jiných vědních oborů lze poznat právo v řadě různých rovin a také při preferenci určitých skupin metod nebo určité i diferenciaci metodologických přístupů. Takže můžeme říci, že pro právní vědu je typické jednak to, že staví právo do centra předmětu poznání a ostatní jevy, které vlastně představují okolí systému, chápe jako sekundární, byť důležité, tak to, že tedy detailně zkoumá různé aspekty tohoto složitého fenomenu, a to prostřednictvím jednotlivých disciplin, jednotlivých vědních oborů, které tvoří součást právní vědy a na ně navazující potom obory jiné, už stojí vlastně za hranicí právní vědy, ale mohou přinášet také cenné poznatky, které je třeba v rámci procesu poznání práva využívat. Z hlediska chápání práva je důležité si uvědomovat, že si můžeme předmět poznání představit jako komplementaritu tří základních rovin, které právo představuje. Tou základní rovinou, to jest jakousi základnou trojúhelníku, je normativita. Právo je především normativní jev a bez
tohoto aspektu by ztratilo svůj specifický charakter a význam nejenom z hlediska poznání, ale vůbec z hlediska svých funkcí ve společnosti. Normativita ovšem bude vždy stát v určitém rozporu s realitou. Realita tedy představuje jednu z odvěsen trojúhelníku a důležitou otázkou, kterou je třeba si stále znovu a znovu klást, je, jestli normy jsou dány primárně tím, co považujeme za normální, běžné, a nebo jsou dány jako určitý odraz reality, jako reakce na proměnu reality, ať už v dlouhodobějších tendencích, anebo i v rychlých, náhlých proměnách společenské reality. Každopádně normativita a realita nespadají v jedno. Existence právních norem, jako i jiných norem, je vždy dána tím, že normotvůrce chce ovlivnit realitu, chce ovlivnit chování lidí ve společenských vztazích, chce, aby postupovali způsobem, který považuje za žádoucí. Vytváří normy jako obecně závazná pravidla, která mají stanovit, co je dovolené a co nikoli. Jaké jsou práva a jaké povinnosti v jejich vzájemných vztazích. Tím ale zároveň je zřejmé, že zde je ještě třetí prvek, chcete-li další odvěsna v trojúhelníkovém vztahu, a to je idealita. Právo je nejenom jev normativní, který je determinován vývojem v reálných společenských vztazích a snaží se je ovlivňovat, ale je současně i projekcí určitého ideálu, určitých hodnot. To znamená, v právu se vlastně střetává trvale kolize mezi zájmy, které jsou naplňováním určitých potřeb, to znamená dynamiky dané společenskou realitou, s ideály, které přináší normotvůrce, ovlivněn více či méně, nejenom pragmaticky, ale také určitými koncepty v podstatě právně filozofické úrovně, které se snaží zase více či méně naplňovat. Soudobé právo usiluje ve větší míře, než tomu bylo například v 19. století, o naplňování řady hodnot, a tím samozřejmě se proměňuje i předmět poznání a samozřejmě i vlastní právní praxe. Můžeme tedy říci, že předmět poznání právní vědy je závislý na chápání této jednoty protikladů. Normativity, reality a ideality. Idealita samozřejmě není v realitě nikdy naplněna. Ideály ale zůstávají vlastně konečnými cíly, ke kterým právní úprava směřuje. Svět ideality je daleko abstraktnější a také ale daleko méně proměnlivý, než je svět reality. Normativita
pak má být určitým svorníkem mezi nimi. Má reagovat na reálnou situaci ze strany jedné, ale současně usilovat v rámci možného o naplnění ideálů, na nichž je příslušný koncept práva postaven. Je třeba vidět ovšem, že tady je složité napětí nejenom mezi těmito rovinami navzájem, ale do jisté míry i uvnitř nich. Je to otázka kolizí hodnot, je to otázka také kolizí norem a právních principů, které musí být řešeny jak v oblasti tvorby práva, tak interpretace a aplikace práva. Oprávněně se proto stále hovoří o tom, že právo není jen vědním oborem, ale je také uměním. V praxi, a tedy i z hlediska tvorby a interpretace a aplikace práva, jde o umění, které je úzce spjato s požadavky, které vznáší společnost na jeden ze svých základních subsystémů, na dnes bychom řekli asi základní normativní systém, který ovlivňuje chování lidí ve společnosti. Právní věda je v tomto smyslu úzce spojená s praxí. Je to věda, která má některé části, které bychom mohli označit za fundamentální vědní obory. Je to obecná právní teorie, právní filozofie i další některé obory, zejména historiografického zaměření a podobně, ale převážná část právní vědy je napojena na právní praxi jak tím, že čerpá poznatky z právní praxe, v podstatě každodenní, a zároveň by měla dávat i odpovědi na to, jaká mají být řešení, která budou teoreticky zdůvodněna. To se pak promítá i v té oblasti metodologické, kde řada metod má význam nejenom teoretický, ale i praktický. Jsou bezprostředně použitelné při řešení právních problémů, zejména v oblasti tvorby práva, ale nezřídka i v oblasti aplikace práva. Interpretace právních norem může být, je to předmětem diskusí, chápána jako jistá spojnice mezi tvorbou práva a aplikací jako proces určitého dotváření právních norem, zejména v případě poměrně abstraktních formulací, po případě i určitých mezer v právní úpravě de lege lata, jsou-li takto konsenzuálně pojímány. Pokud jde o nastavení předmětu poznání, je důležité si uvědomovat to, co už jsem uvedl, že teprve ve svém celku může právní věda, a to v interakci s jinými vědními obory, jakkoliv takovýto multidisciplinární přístup není jednoduchý, naplňovat požadavek poznání svého předmětu. Musíme přitom si uvědomovat, že závisí vlastně na tom, jak budeme zaměřovat
konkrétní poznání na příslušný objekt, právo. Prakticky, jak jsem uvedl, nikdo není schopen analyzovat právo ve všech projevech současně a přicházet se syntetickými závěry. Proto je třeba poměrně pečlivě se soustředit na vybrané postupy a přesně formulovat, jak předměty jednotlivých vědních oborů, které ve svém celku představují právní vědu, tak i na jednotlivé projekty, které jsou zpracovávány, včetně projektů disertačních prací, před kterými stojíte. Každá disertační práce je více či méně dílčím pokusem o poznání určitého aspektu práva. Je tomu stejně i u jiných projektů, které mohou být šířeji založeny, ale vyžadují často potom už také spolupráci většího počtu řešitelů a složitější koordinaci. Disertační práce jsou důležité nejenom z hlediska kvalifikačního, jako ověření a prokázání určitých znalostí a schopností, ale také jako dílčí výzkum předmětu poznání. Měly by být zaměřeny na úkoly aktuální nebo na problémy, které jsou vlastně trvalé, ale mají stále nové a nové výzvy, přinášejí nebo jejich řešení přináší nové poznatky v konkrétním teoretickém a praktickém kontextu. Přestože jsem uvedl, že právní věda je úzce navázána na praxi, své místo mají i projekty disertačních prací, které se zabývají určitými obecně teoretickými problémy nebo analýzou názorů konkrétních právních myslitelů nebo právních škol nebo analýzou vývoje právních institutů, a to i včetně těch, které se zdají být už překonané a zastaralé. Právní věda by neměla být jenom ozvěnou reakcí na každodenní potřeby právní, nebo státoprávní, nebo dokonce politické praxe. Právní vědci tím, že řeší různé aspekty předmětu poznání, vytváří ve svém celku rezervoár znalostí pro různé aktuální společenské situace a samozřejmě určití představitelé právní vědy budou spíše se zabývat otázkami, které budou tvořit ten bazál, tu základnu poznatků, a jiní budou více takzvaně na tepu doby a budou reagovat na konkrétní projekty zákonů nebo řešení určitých konkrétních otázek státoprávní praxe. Jistě tato spolupráce s praxí je jedním z důležitých aspektů právní vědy, ale nelze zapomínat na to, že právní věda nemůže řešit za právní praxi, státoprávní praxi
konkrétní problémy, může přinášet poznatky, které jsou využitelné i v každodenní konkrétní právní praxi, ale musí si zachovat určitou míru autonomie. S tím souvisí otázka metody právní vědy, která má tento pojem má více významu. Historicky byl spojován zejména s otázkou, zda právní věda má svou specifickou metodu a v čem má spočívat. Kladla se otázka nejenom specifického předmětu, ale i specifické metody, kterou by každá věda měla mít, aby byla plnohodnotná. Samozřejmě právní věda patří mezi společenskovědní obory, nikoli mezi obory exaktní, může využívat i určité exaktní poznatky, zejména statistickou metodou zjištěné, popřípadě jinými empirickými metodami, ale v zásadě jádro těžiště metodologického přístupu je diskurzivní, je ve vznášení argumentů, které musí obstát v odborné diskusi i v konfrontaci s představiteli právní praxe a jejich poznatky. To souvisí právě s tím, co jsem uvedl, velmi složitý vztah mezi spojením s právní praxí ze strany jedné a zachováním autonomie právní vědy i jednotlivých právních vědců ze strany druhé. Je to v současnosti složitější, než to bylo dříve, protože velká řada z nás se zabývá v té či oné míře i řešením problémů právní praxe v oblasti legislativy, soudnictví nebo justice v širokém slova smyslu, včetně advokacie. Takže v té či oné podobě je zapojená do právní praxe a je důležité si uvědomovat i rozdílnou pozici, byť nikoli protikladnou, ale rozdílnou z hlediska řešení, teoretického řešení problému a z hlediska konkrétních praktických postupů. Naznačuji tím, že v současnosti je obtížné říci, že existuje jedna specifická metoda právní vědy. Samozřejmě platí to, co už jsem řekl, že předmět a metoda spolu souvisejí. Metoda chápaná jako metodologický přístup, míněno tedy metodologický přístup právní vědy jako takové, právní argumentace, právního myšlení, samozřejmě právní terminologie rozpracované vědou a podobně, který je odlišný od přístupu jiných společenskovědních oborů, které se také zabývají právem. Ten základní důraz musí být podle mého názoru stále kladen na to, že právní věda se zabývá uměním spravedlivého, toho, co vlastně představuje ideál spravedlnosti, ať už z hlediska formální spravedlnosti, tedy právní jistoty, anebo z hlediska materiální spravedlnosti. Jiné vědní obory nemusí mít
takovýto stejný pohled. Vyplývá to samozřejmě z jejich předmětu a metody přístupu. Například politologie, která se zabývá politikou v řadě aspektů, a tedy i vztahem politiky a práva, bude více zdůrazňovat umění možného. Bude hodnotit politické jednání, rozhodování, činnost nebo naopak nečinnost z hlediska více pragmatického. Zda byl využit ten potenciál toho, co konkrétní situace nabízela, nebo byl naplněn požadavek, který měla politická praxe. Právo, státní moc, politická moc, tedy i právní praxe, státoprávní praxe a politická praxe souvisejí, ale nespadají v jedno. A to je důležité z hlediska toho základního metodologického přístupu si uvědomovat. Další takový důležitý problém v této oblasti představuje vztah a rozlišení pojmu metoda a metodologie. V minulosti často tyto pojmy splývaly. V současnosti je třeba asi zdůraznit, že právní věda jako celek používá řadu metod. A souhrn těchto metod, někdo by řekl dokonce i systém těchto metod, tvoří metodologii vědy, v našem případě metodologii právní vědy. Souvisí to s tím, co jsem uvedl o formulování, vymezení předmětu na objektu poznání. Jak úzce nebo široce věda, příslušná vědní obor, formuluje svůj předmět, tak se to odráží v požadavcích nejenom na specifika toho metodologického přístupu, ale právě na komplexnost metod, které jsou příslušnou vědou používány. Zatímco historicky, zase připomínám, právní věda té podobě vědní disciplíny, vědního oboru, s nárokem na to, že má nějaký teoretický fundament, se vyvíjí od 19. století, byť najdeme samozřejmě i dříve určité náznaky v tomto směru, ale vyvíjela se spíše pod vlivem filozofického a teologického myšlení v této teoretické rovině, tak právní věda, rozvíjená tedy v tomto teoretickém duchu, se soustředovala na hledání specifické metody, kterou často viděla zejména v takzvané právní dogmatice, v exegezi normativních textů a ve výkladu těchto textů a použití k tomu příslušných postupů, tak v současnosti, řekněme, od přelomu 19. a 20. století stále více se prosazuje pohled komplexní, syntetický na to, že právní věda nepoužívá nějaký úzký okruh metod nebo jednu metodu, která by sestávala z několika postupů,
specifických, nýbrž, že používá metody, které přebírá buď z obecného základu logického či racionálního myšlení, anebo z jiných vědních oborů a adaptuje je na specifický předmět poznání. Metodologií tedy je možné rozumět především souhrn metod, který prochází určitou dynamikou, ale to, co je důležité, je, že představuje dnes poměrně již rozsáhlý komplex metod, tvořených pak řadou konkrétních postupů a práce na rozvoji metodologického aparátu právní vědy je jedním z důležitých úkolů právní vědy, tak jako tomu je u každé vědní disciplíny. Přitom samozřejmě, tak jak jsem řekl, předmět poznání může být strukturován, nebo dokonce musí být strukturován a poznáván nikoli jen, což v podstatě v plném slova smyslu je obtížné velice v nějakém tom frontálním nasazení a v širokých konturách a vazbách práva v různých tedy rovinách, nýbrž naopak strukturovaně se zaměřením převážně na určité aspekty při vědomí toho, že tento postup a tedy i zvolené metody představují řešení dílčích aspektů, byť významných. A toto bude platit samozřejmě i pro řešení projektu disertačních prací, kdy je dobré zvážit jednak předmět této práce, to znamená téma práce a strukturu potom tohoto tématu, ale také z toho vlastně vyplývající tomu imanentní rozsah metod, které budou používány ke zvládnutí tohoto úkolu, tohoto projektu. A tyto metody je třeba si osvojit a umět je použít ve vztahu ke konkrétnímu předmětu, konkrétnímu tématu své práce. Lze tedy říci, že pokud mluvíme o metodologii, tak je to vždy určitý komplex metod, který ale může být založen například na jedné nebo několika málo metodách, které jsou vysunuty do popředí. Metodě třeba teoretické analýzy, metodě komparace, metodě empirických výzkumů a podobně, ale za nimi pak stojí i další a s nimi souvisí další metody, které jsou základem vědecké práce vůbec, nebo které prostupují do jiných metod. Je třeba vidět, že ten pojem metodologie má vyjadřovat právě systém propojených metod, to znamená postupů nebo souhrnu postupů poznání, nikoli tedy mechanicky naskládaných vedle sebe. Lze tedy k tomu shrnout, že vlastně ten pojem metodologie má dva významy. Jednak vyjadřuje metodologický přístup, který je zvolen právní vědou jako celkem ve vztahu k jiným vědám, které se také zabývají určitými aspekty práva, nebo přístup vědní disciplíny, určité konkrétní vědní disciplíny v rámci právní vědy, a nebo i
přístup, který je zvolen v rámci konkrétního projektu zkoumání jednotlivcem nebo určitou skupinou badatelů, vědeckých pracovníků, včetně třeba i zapojení představitelů právní praxe do řešení určitého projektu a podobně. Čili vymezení předmětu nám tady úzce souvisí vlastně s výběrem metodologického přístupu a tento metodologický přístup pak vlastně určuje konkrétní metody, které budou použity, čili ten pojem metodologie jako systém metod souvisí s tím, že jsou vybrány určité metody jako základní v konkrétním případě pro konkrétní vědní disciplinu, konkrétní vědecký projekt. A s ním pak ale je třeba si uvědomovat, že souvisí jiné metody, které tvoří vlastně určitý metodologický základ výzkumu. Lze také říci, že právní věda pravděpodobně nemá žádnou specifickou metodu jen pro ni příznačnou, nebo dokonce tedy nějak výlučnou, kterou by používala. Pracuje tedy s řadou metod, ale specifický předmět a specifické použití metod v určitém konkrétním prostředí jim dodává specifický význam a odlišuje tedy postupy, které jsou voleny v oblasti právní vědy od postupů, které by volil vědec v oblasti státovědné, filozofické, sociologické, politologické a tak dále. Pro úplnost ještě srovnání s pojmem metodika. Myslím, ale to je celkem všeobecně známo. Metodologie a metodika nespadají v jedno. Metodika je vlastně souhrn postupů, které se používají v rámci určité metody. Čili každá metoda, a to nejenom metoda teoretického poznání, ale i praktické činnosti, se opírá o určitou metodiku. Metodika tedy je vlastně důležitá jako návod, jak postupovat v konkrétní činnosti, v našem případě v oblasti vědeckého poznání. Metodika tedy je daleko konkrétnější a někdo by řekl daleko techničtější, než je pojem metodologie. Metodologie představuje buď určité obecnější úvahy metodologického charakteru, i teorie, závěry teoretické se mohou stát východiskem metodologického přístupu pro řešení dalších otázek navazujících a souhrn systém metod, které jsou používány. Metodika je spojená s konkrétní metodou, s konkrétním postupem a představuje vlastně detailizaci takového postupu. Stanovení jak základních parametrů použití metody, tak třeba jednotlivých kroků při daném postupu. Už jsem uvedl, že právní věda je úzce spojená také s praxí a že v tomto směru většina oborů, které tvoří právní vědu, mají bezprostřední praktický význam. V této souvislosti je složitější než v některých oborech, zejména oborech exaktních, vést distinkci mezi
vědou a ideologií, mezi poznáním teoretickým, nestranným, usilujícím o objektivnost a určitou předpojatostí, která je dána požadavky politické a státoprávní praxe, která souvisí s tím, co jsem uváděl z hlediska předmětu poznání, to znamená z hlediska společenské reality. Toto je třeba si uvědomovat a samozřejmě je třeba vidět, že vědní poznání ve svém celku nemůže být služebně zaměřeno ve vztahu k politickým názorům a politickým požadavkům. Konkrétní vědecké výstupy nemusí obstát z hlediska těchto požadavků a je to úkol náročný, který často může být zhodnocen teprve i s určitým časovým odstupem. Ale každý právní vědec by si měl uvědomovat, že jeho úkolem je sloužit pravdě a spravedlnosti a o to usilovat. Nakolik je to objektivně možné, je samozřejmě otázka a může být argumentováno i jednáním v dobré víře, které ale nemusí obstát zejména v proudu času z hlediska zpětného pohledu kritické zhodnocení určitých názorů, postojů a aktivit. Je také na vás, jako začínajících pracovnících v oblasti právní vědy, ať už tedy působíte v právní praxi, většina z vás, anebo jste se zaměřili na akademickou dráhu, abyste toho si byli vědomi. Závěrem ke struktuře právní vědy. S vymezení předmětu i struktury metod je zřejmé, že struktura právní vědy je také velmi složitá a má v sobě i určitou dynamiku. Pokud jde o strukturu metod, lze rozlišovat zejména metody teoretického poznání a metody empirické. V právní vědě převládá teoretická analýza a syntéza a metoda abstrakce, ať už je to abstrakce zobecňující nebo klasifikující, nebo složitější postupy, metoda abstrakce izolující, nebo dokonce idealizující, vytvářející určité ideální konstrukce. Existují specifické postupy interpretační a argumentační, které jsou vám známy. Méně často se používají metody empirického výzkumu, přestože v posledních desetiletích se ta situace přece jenom mění. Není třeba ale vždy provádět takovýto výzkum v konkrétním projektu, ale je možné se opírat o poznatky, které byly již shromážděny v jiných pracech anebo je přebírat z jiných
oborů společenských věd, po případě i exaktních věd. V tom směru, který jsem uvedl z hlediska předmětu, se pak projevuje i ve strukturalizaci vědy právě důraz na určité metody z hlediska charakteru příslušné vědní disciplíny a charakteru příslušného projektu. Dá se říci, že tady máme základní dvě skupiny vědních oborů. První představují vlastně obory fundamentální, dá se říci, do jisté míry vzdálenější právní, státoprávní a politické praxi. Je to obecná teorie práva, právní filozofie, právní sociologie a související další obory, právní logika, právní hermeneutika, právní lingvistika a tak dále. Druhou takovou částí stále v této fundamentální skupině jsou obory právní historiografie, ať už z hlediska institucionálního rozvíjené, nebo z hlediska určitých ideí, myšlenkových postupů, představitelů různých proudů právního myšlení. Specifickou roli v rámci právně historiografického výzkumu a právní romanistika a právní kanonistika. Z poznatků těchto vědních oborů mohou čerpat obory platného práva. To je druhá a největší skupina oborů v právní vědě. Zase bychom mohli, tak jako jednotlivá právní odvětví, je klasifikovat z hlediska předmětu výzkumu, samozřejmě z hlediska metodologických odlišností, z hlediska způsobu působení ve společenské praxi a podobně to, co je obecně známo. Ale vždy je třeba si uvědomovat, že vědní obory platného práva, ústavního, správního, občanského, obchodního, trestního a řady dalších je vlastně to nejdůležitější, co v oblasti právní vědy je. Rozvoj poznání tady nutně je pak založen na sepětí s praxí a tedy významným použitím empirických poznatků. Samozřejmě jde o to, jakým způsobem tyto empirické poznatky jsou analyzovány, klasifikovány, jaké jsou vyvozovány závěry, jaké je sepětí platné právní úpravy s jejich historickým vývojem, s komparací s jinými obdobnými právními úpravami ve srovnatelných právních řádech nebo šířeji v měřítku práva Evropské unie nebo dokonce mezinárodního práva a tak dále. V této souvislosti bych připomněl, že samozřejmě věda mezinárodního práva a takzvaného evropského práva jsou obory, které nabyly na daleko větším významu, než tomu bylo v minulosti a dnes jejich poznatky využívají všechny obory v té či oné míře, které se zabývají i právem vnitrostátním, respektive předmět poznání
nemůže být omezen dnes na právo vnitrostátní, které notabene ani již není pevnou hranicí odděleno od práva mezinárodního a práva Evropské unie. Naopak je přímo prostoupeno nejenom normativní úpravou, ale judikaturou, ale i doktrinálními názory, které ovlivňují působení práva České republiky v současnosti. Nelze zapomenout ani na význam forenzních disciplin, tedy disciplin, které nejsou již přímou součástí právní vědy, ale jejichž poznatky jsou důležité pro některé vědní obory, ať už to je kriminalistika, kriminologie nebo soudní lékařství a podobně. Obory, které přinášejí poznatky, které jsou využívané právní vědou. Najdeme to také už potom v širší interakci, o které jsem hovořil, s jinými vědními obory, a rozvoj multidisciplinarity je samozřejmě jedním z perspektivních směrů nejbližších desetiletí. Komunikace mezi vědami, zejména společenskými vědami navzájem, je velmi důležitá a myslím, že se již daří prolomit určitou terminologickou, myšlenkovou, metodologickou rozdílnost těch oborů a že se daří rozvíjet komunikaci navzájem při uvědomování si odlišností, specifik, které v jednotlivých vědních oborech máme. Lze tedy uzavřít, že struktura právní vědy je samozřejmě dána chápáním předmětu právní vědy a strukturalizací tohoto předmětu. Má prvky statické, stabilizující, protože právo existuje v lidské společnosti v nějaké podobě od jejího vzniku, ale má také prvky dynamické a řekněme i dynamizující. Domnívám se, že v současnosti tato dynamika přinese některé nové, zřejmě i kvalitativně nové přístupy, než tomu bylo v posledních zhruba 70 letech. Je to dáno proměnami nejenom práva jako takového, ale zejména prostředí, ve kterém právo působí a které právo ovlivňují a samozřejmě ovlivňují i právní vědu a základní vymezení předmětu zkoumání, konkrétních projektů, metod, které jsou používány a celkového metodologického přístupu. Děkuji vám za pozornost a přeji zvládnutí obtížného období koronavirové krize a vašeho studia v rámci doktorského studijního programu a budu se těšit na shledanou při dalších přednáškách, byť tedy zřejmě zase jenom touto formou. Na shledanou.